Vážení diváci, vítejte, říkám Lopatní deník, moje jméno je Tim a dneska tu máme velmi zajímavou debatu, kterou já budu moderovat a oni budou dělat práci za mě. Máme tu teda Dominika Mrvíka, autora YouTube kanálu Plochý podcast a administrátora facebookové skupiny Plochá země. Vítám tě. Ahoj. Pak tu máme teda na druhé straně Krištofa Hajdum, jsi student medicíny a můj student v rámci debatního kroužku a debatního programu. Čau. No, ty vlastně používáš hrozně jako termíny, které zní jako cize, jsou to cizí termíny, ale oni buď podle mě jako neexistují, nebo vůbec jako neznamenají, nebo jako normálně znamená něco kompletně jiného, než jak je ty prezentuješ, jo? Mainstreamový model říká, že Země obíhá kolem Slunce. Ano. Jo? Potom říká, že ta Země točí kolem své osy. Já ano. Říkám, že já tady ty pohyby nevěřím. Jak mi ty pohyby dokážeš? Gravitace byla síla do roku 1915. No, nebyla síla do roku 1915, protože fyzikální zákony se nemění na základě našeho objevování. Takže překoná tu hmotnost té sponky, ale co tam drží tu sponku? Co je to, co musíš překonávat? Všechno hledá svůj imminentní rovnováhu, no asi, že země je negativně nabitá, země discharge a všechno ostatní v atmosféře je pozitivně nabitý a to charge, takže negativ hledá pozitiv. Takže ty říkáš, že všechno je tak nabitý a země je opačně nabitá. Země discharge, ano, že země. Když si sundáš boty a budeš chodit po zemi, tak se normálně, tomu se říká grounding. Země uzemňuje, ano. To je jako... No jo, ale nezačnu potom kvůli tomu lítat, protože jsem ale se to já vtudil. Netvrdím. To já netvrdím. To by vychází nelogicky z toho přeci, ne? To vychází logicky. Já jsem znovu říkal, elektrostatika je jenom ten vektor. A abych přiměl, aby si poznal. 10 mikroampérů na metr krychlový, jo? Počkej, potenciál nebo proud? Mikroampéry proud. A když se zbal o potenciálu předtím. Tak předtím jsem mluvil o té síti a teď jsem mluvil o tom proudu, ne? Tak co dělá ten proud? Nebo jako? Já nevím, jako mně přijde, že ty nemáš jako to úplně základní pochopení elektrostatické síly, ale jako tady mluvíš tady o tom. Co dobu říkáš, že to je nějaká elektro něco, prostě nejsem říct ani elektrostatika, abych mi říkal, že já o ní nemám jako žádnou představu. Elektrostatika neznamená, že no. Jak to s tím souvisí? Kdyby prostě chtěl si po mně vysvětlení, proč ty padají, a ta elektrostatika takováhle je. Teď utíkáš z toho, vypořádáš to? Neutíkám z ničeho, pak pozor, bavili jsme se na začátku, to, když jsme hodili na začátek, tak ty jsi nebyl schopný dokázat ani pohyb země a bavíme se, že o něco utíkáme. Chceš, abychom tady seděli? Ale já jsem nikdy neřekl, že nechci definovat pohyb země. Můžeš kohokoliv mát s tím, že použiješ latinský výraz. Ale co to má společnost s tím? Prostě vidím na nebesích, tak říkejme tomu klidně bodový žárovky, vidím na nebesích bodový žárovky a ty se točí od východu na západ. 3,5 tisíce kilometrů není na druhou stranu zeměkoule. To je pravda. Není to ani na čtvrtinu zeměkoule. Ale to nemluvíme o tom, co je čtvrtina zeměkoule. No ne, on to neposlal na druhou stranu zeměkoule. Kdyby on, Marconi, to poslal na druhou stranu zeměkoule, tak ti řeknu, no. To je docela divný na tu technologii. Ano, jenomže Slunce nevidíš. Ano, já chápu jeho pointu. Slunce je v domnělý pozici. Počkej, ty jsi mě pořád nenechal domluvit.